vítězem konce lídera HC Energie Karlovary 8-2. Celý předá pan Václav Daněk, předseda správní řady našeho generálního partnera společnosti Ridera. Nejlepším hráčem hostujícího týmu HC Energie Karlovy Vary se stává hráč číslem 29 David Tureček. Nejlepším hráčem týmu HC Vítkovice Ridera se stává hráč číslo 16. Dámy a pánové, vážení fanoušci, já bych vám chtěl jménem celého našeho klubu poděkovat za vaši úžasnou podporu nejen v tomto utkání, ale v průběhu celé této nesmírně náročné sezony. Jsme moc rádi, že dnešní utkání dopadlo takovýmto výsledkem a na vás na všechny se budeme moc těšit v příští sezóně, která pevně věříme, že bude výrazně lepší než ta sezona letošní. Děkujeme moc za vaši podporu a mějte se hezky. Díky moc. Thank you.
Ještě jednou vám všem moc děkujeme za podporu minulé celé sezóny i dnes a těšíme se na vás.